Tak o víkendu startuje Nová Kapa v Hradci Králové, seriál, který bude probíhat v podstatě, můžu říct, celé léto, i když léto ještě není. A my tady máme spoustu hostů, bude se to hodit spousta. Gáby, kdybych něco zapomněl, řekni, je toho hodně. Je takže to. Tady vedle nás jsou, já to vezmu od těch, teď si troufnu říct, největších sportovců, protože tím největším sportovcem tady mezi námi je Jirka Ježek, slavný to paralympionik. Jirko, dobré ráno, moc tě zdravíme, jsme rádi, dobré že jsi ráno. Přišel, bude závodit. Pak samozřejmě dostane slovo taky dáma, to je paní plukovník Ivana Ježková z Policie České republiky, protože v Hradci čekají uzávěrky a bude to tam složitější, tak aby jsme věděli, co a jak, že? Dobré ráno přejeme. Dobré ráno i krásné ráno divákům. Pak tady máme vlastně Filipa Švestku, bez kterého by celý Nova Kapse nejel, protože on to všechno organizuje spolu s dalšími. Filipe, dobré ráno. Dobré ráno. A ještě jeden Filip, ten je tady o patro níž mezi námi. To je Filip Chvojka, který loni, jak mi bylo řečeno, vyhrál všechno, co vyhrát mohl. Filipe, dobré ráno. No a pozor, a tady, jak se tam vejdou, teď koukám, hele, aby nám nezničil podhledy sádrokartonový tady. A tohleto, to jsou kluci Lukáš Miller a Honza Šmíd, kteří budou součástí doprovodného programu v rámci celého Nova Cupu a něco podobného, co předvádí tady ovšem ve větší míře, budou předvádět právě i teďko v Hradci. A pak tamhle ještě vydávíme palačinky, na ty se těšíme, protože i ty budou součástí doprovodného programu, což je fajn. Z palačinky, dobrá káva, to všechno patří sportu, palačinky, taky patří, taky. Krásně si všechny dokázal v minutě představit a pojďme si tedy představit závod a dáme samozřejmě slovo Filipovi. Takže Nova Cup je cyklistický seriál horských kol pro širokou veřejnost. Nova Cup obsahuje celkem 7 závodů po celé České republice a teďka, jak jste zmiňoval, nás čeká úvodní závod v Hradci Králové pod názvem Mentax Trend Hradec Králové. A celkově, Filipe, těch závodů bude teda 7. Přes léto, jak jsem to říkal, tak nějak to probíhá a končí to, kdy mají diváci přehled. Ukončujeme na svatého Václava exhibicí Gočárovy schody. Tohle datum se bude krásně pamatovat. Ještě kdy a kde se mohou ti, kteří se na nás teď dívají, přihlásit? Veškeré informace a přihlášky naleznou na www.novacup.cz. Ideální odpověď, ano, ano. Plukovnice Ivana Ježková z Policie České republiky nám samozřejmě teďka prozradí, co všechno policie zařídila nebo musela udělat pro bezpečnost tohoto závodu. My jsme hrozně rádi, že první závod se koná právě v Hradci Králové, protože jsme městem cyklistů a my jsme na tyto závody zvyklí. Naším úplně nejdůležitějším cílem je samozřejmě zajistit bezpečí, maximální bezpečí nejenom pro závodníky, ale pro všechny ostatní účastníky silničního provozu, kteří v danou chvíli budou v okolí závodu se bezprostředně pohybovat. My budeme uzavírat na nezbytně nutnou dobu, podotýkám nezbytně nutnou dobu, takové ty frekventované a rizikové úseky. Budeme takzvaně plovoucí uzávěrou doprovázet celý peloton, jak hlídkou na začátku pelotonu, tak na konci pelotonu, aby všichni, kdo se přijdou podívat, věděli, že teď právě závodníci přijíždějí a že by měli z té silnice opravdu uskočit, uhnout se a teď aktuálně do ní nevjíždět. Kolize, které můžou vzniknout s cyklisty, jsou potom velmi nepříjemné a můžou mít i fatální následky. Já to shrnu, nic nebude uzavřeného zbytečně. To jsou takový ty rejpalové, kteří řeknou, zase to tady zavřeli, nikdo tady nejde, že jo? Přesně a se přijde peloton. No. Určitě jsme zvyklí tak, aby hradečáci a všichni, kdo se přijdou na závody podívat, nebyli nějakým způsobem omezováni na svých právech, ale aby to bezpečí bylo na prvním místě. Říkám, jak pro závodníky, tak pro ostatní účastníky silničního provozu. Děkujeme. Tak Jirko, další z rodu Ježků, máte stejné příjmení, ale není to maminka se synem, nic takového. Takže Jirko, ty si těch závodů jel už spoustu. Na Nova Cupu poprvně, nebo už máš za sebou tuhle zkušenost? Už Nova Cup jsem jel samozřejmě a proto se chystám i na ten letošní rok a hned na ten první závod Hradci, protože pro mě to je perfektní příležitost nejenom si zazávodit, ale i potkat se s fanouškama a s milovníkama cyklistiky, kterých je na tom závodě nejvíc. Samozřejmě je to závod pro špičkový závodníky, špičkový, máme tam špičkovou účast i skvělých našich bikerů, ale je na tom hezký to, že to může jet tady pan kameraman z Novy, nebo ty to můžeš jet, může to jet každý. A dnes máme přihlášeno kolem 500 už závodníků a myslím si, že jich bude asi jednou tolik. Speciálně nějak ses připravoval, nebo jak moc si věříš? Tak já musím říct, že na horském kole za stolik neumím. A právě o to víc
naplním spíš tu myšlenku té účasti. Já chci si to užít, pojede určitě moje manželka se mnou, takže jako bude skvělá parta. Bude to spíš takový sportovní odpoledne a taková pro mě hezká společenská událost na kole. Tak ještě vyjedou na výlet a skončí do 10. místa. A dají si palačinky a kafe a bude to prostě báječný odpoledne. Ale máme tady ještě Filipa, s tím si popovídej ty, protože já jdu dělat tady figuranta, jdu si lehnout na zemru, přes mě skákat. Jejda, tak to já vůbec nevím, jestli... Třeba do půl devátý dneska sama už. Aha, no. Tak jo, tak kdybych tě viděla naposledy, mám tě ráda, mě, no, nebo vidět, měla jsem tě ráda možná. Třeba tady budu ležet celou dobu, že jo? Tak já se tě zeptám, jak ty ses připravoval na, nebo jak se připravuješ na tento závod? Jezdíme tréninky s Honzou Malířem na Běřičce v Hradci Králové a připravoval se na závody s taťkou, jezdili jsme v zimě a šlapal jsem na půdě. Mm-hmm. A připravuješ se nebo jezdíš denně na kole, baví tě to? Hezký. Ano, ale máme tréninky jenom pondělí, úterý a středy. Myslíš si, že je důležitý i talent, anebo jenom ty tréninky, jako že vlastně prostě se tam zúročí ty tréninky na tom závodu? Já tak děkuju. Já si myslím, že ty tréninky, protože se tam jakoby, že jste silnější a že se dá vyhrávat. Mm-hmm. To je krásný. My jsme se tady popovídali. Jsem se tady soustředil na výkon. Pavle, ty pořád ještě žiješ, tak no, máme ještě aspoň jeden vstup, máme ještě dva máme vstupy. Ještě dva takže vstupy. Je v podstatě potom ještě čas se tě... A co tady mladý závodník říkal teda? Mladý závodník říkal, že musí denně totálně makat, aby vyhrál. Takže loňské úspěchy chce zopakovat, rozumím tomu dobře. Já myslím, že ano, nějaká medaile tady hrozí. Ještě na druhého Filipa. Filipe, kde očekáváte největší, nebo kde zpravidla se na Novakapu, takhle se tam účastní nejvíc závodníků? Kde to je největší šrumec? Největší šrumec je na té nové jízdě, kterou zvládnou úplně každý, protože ta nová jízda je vypsaná pro rodiny s dětmi a účastní se jí handicapovaní jezdci. A já si myslím, že to je úplně bezproblémová trasa, kterou zvládne každý. No. To je spíš taková oslava, že si tam každý jede prostě svým tempem, někdo se honí, někdo chce vyhrát, někdo prostě si dělá výlet, takhle. Přesně tak, takový rodinný pohodový výlet. V Hradci se začíná o víkendu vlastně kdy, nebo nějaký základní údaj, kde se sejít a tak dále? Přihlášení bude možná už v sobotu od 7 hodin v areálu u sportovního stadionu, jinak v neděli od 7 do 10 hodin. Pamatujeme si, děkujeme, uvidíme se ještě za hodinku, ještě soutěž. Pavle, mi řekni, prosím tě, pocit, jaký to je, když teda přes tebe skáčou ty kola? To je normální, běžný, jako když přecházíš prostě třeba nebyla na tramvaju zastávku. Nebyla dušička v tobě malinká, ne. Já, kluci jsou vypadají důvěryhodně, že to umí. Jo. Víš, já jsem je tady sledoval svou dobu, protože říkal jsem si, těch se nebojím. Dobře, tak já vás tady pozvu na palačinku, protože u Novakapu se budou podávat tyhle ty výborné sladkosti. Novakap 2017 startuje tento víkend v Hradci Králové. Dohromady v tomto seriálu proběhne celkem 7 závodů. A my tady teď ve snídaní vlastně mluvíme s lidmi, kteří s tím mají něco společného, nějak se účastní. Tentokrát to vezmu tady ode mě nejblíž. Takže Filip Šaska je jeden z asi hlavní organizátor, že jo, Filipe? Ano. Nejhlavnější, ne jeden z hlavních, takže dobré ráno, Filipe. Toto je malý Filip Chvojka, který vyhrál loni několik závodů, takže i letos vlastně bude na bedně, o tom není pochyb. Dobré ráno. Dobré ráno. Pak tady máme plukovníka Ivanu Ješkovou z Policie České republiky, která nám prozradí, co všechno bude na řidiče anebo i cyklisty v Hradci čekat, že ano, dobré ráno, přejeme. Dobré ráno i ode mě. A pak tady jeden nezdvořilý host, Jirka Ježek, náš slavný paralympionik, držitel mnoha ocenění, který dostal chuť na palačenku zrovna v průběhu rozhovoru. Jirko, dobré ráno. Dobré ráno. Já si myslím, že to není nezdvořilost. Já už jsem si taky tuhle palačenku dala a musím říct, že byla tak vydatná, že jsem asi s jídlem pro dnešní den skončila. Takže Jirko, nech si chutnat. Zatím možná k hlavnímu organizátorovi. No já ještě to, co nevidíme, ale tady jsou natažené kabely, kam si dozadu na schody, kde řádí dva kluci také na kolech. Jsou to Lukáš Miller a Honza Šmíd, kteří budou součástí doprovodného programu a my vlastně nevíme, co se tam teď děje, ale viděli jsme to tady, jak tady skákali. Já to vidím. Ty to vidíš? Ano, tamhle. Takže takhle se dají taky víc schody, pokud není výtah. Dobře, ať se tam děje cokoliv, my si budeme povídat o závodu. Začneme tady u Filipa. Takže Filipe, základní data celému dalšímu ročníku a i k tomu nedělnímu nebo víkendovému závodu. Takže Novakap je cyklistický seriál horských kol pro širokou veřejnost. Jak jste zmínil, máme 7 závodů a startujeme teďka v neděli. Startujeme v Hradci Králové, start je v 11 hodin, účastníci můžou
přijít do areálu ke všesportovnímu stadionu v průběhu od 7 do 10 hodin, kdy bude probíhat registrace. Ještě teda k tomu doprovodnému programu, tohle je jedna ze součástí doprovodného programu, to bude v celé té tour a palačinky taky s dobrou kávou? Ano, palačinky taky pojedou celý seriál a můžeme je vidět po celý rok. Už mám jednu objednanou. Plukovník... Po televizních novinách přijdu na palečinku, jo? Počítejte se mnou. Plukovník Ivana Ješková za policii České republiky stojí tady po mé levici a my jsme se povídali, Ivano, v prvním vstupu o té bezpečnosti. To také samozřejmě probereme. Nicméně já jsem se dozvěděla, že i policie bude mít možnost vlastně odstartovat. Přesně tak, my jsme vyslyšeli výzvu organizátorů závodu a postavili jsme pětičlenný tým kolegů policistů, kteří, jak doufám, nás budou úspěšně reprezentovat. Mám informace o tom, že stejný tým postavila pardubická policie a stejný tým postavili i městské policie z Hradce a z Pardubic. Rovněž mám informace, že se na start postaví hasiči a záchranka, to znamená, budeme tam mít celý komplet integrovaný záchranný systém Královéhradeckého a Pardubického kraje. To znamená, že bezpečno bude i tedy v terénu a budou nějakým způsobem označeni třeba tím, co budou mít na sobě, jako poznáme je? Předpokládám, že je poznáte. Já teď tedy úplně nevím, jestli kolegové si vezmou nějaký služební dres, ale rozhodně se k příslušnosti k policii budou statečně hlásit. To je trošku ošidný, protože já to znám, když člověk jede za policejním autem, tak jako ho nechce předjet, říká si, co kdybych náhodou rychle, že jo, tak ty policajti možná toho chtějí využít taky, že budou brzdit celý ten peloton, řeknou si všichni, já toho policajta radši nepředjedu ani na tom kole. Já myslím, že tady v tom případě skutečně pravidla půjdou stranou a že závod je závod a prostě předjet policistu tady v tom případě opravdu může každý. Co se týče vůbec města Hradce, jak moc ovlivní tento závod ten chod? My máme vždycky, když se takovéto závody cyklistické u nás konají, a je to poměrně často, protože Hradec Králové je město cyklistů a závody tam umíme pořádat, tak když jsme osloveni organizátory, abychom zajistili společně s nimi bezpečí, tak je to náš primární, nejdůležitější úkol. A to nejenom bezpečnost těch cyklistů, ale bezpečí všech ostatních účastníků silničního provozu, kteří se pohybují v bezprostředním okolí závodu. Kolegové, kteří pojedou před pelotonem, budou čistit ulice. My tomu říkáme taková ta plovoucí uzávěra. Na nezbytně nutnou dobu se mohou tedy setkat motoristé s tím, že bude krátkodobě uzavřena některá frekventovaná křižovatka. Někde ty závody budou probíhat za plného provozu a tam je žádáme skutečně všechny ostatní, kteří se budou na té trase pohybovat, aby dbali bezpečí, hlavně právě svého bezpečí a bezpečí těch účastníků závodu. Našich kolegů tam bude dost, bude tam i městská policie zajišťovat, samozřejmě pořadatel, ale i víme, že hasiči se budou podílet na zajištění bezpečnosti, takže to je opravdu zájem všech zúčastněných složek. Teď tady Jirka Ježek. Jirko, ty to budeš pojímat jako rekreačně a nebudeš závodit? Tak já samozřejmě musím svoje jméno obhajovat, takže budu závodit naplno. Nicméně musím říct, že tyhle ty závody jsou fajn právě proto, že se tam můžou potkávat výkonnostní špičkoví závodníci s těmi, kteří na tom kole jezdí opravdu pro radost. A mě na tom baví právě nejvíc to, že ty týmy těch kamarádů nebo zaměstnanecký týmy, týmy třeba z policie, hasičů, týmy z různých firem si tyhle ty závody užívají právě proto, že soupeří mezi sebou a ten den je spojený právě i s tou cyklistikou, třeba jako kluci tady předvádí, tak všechno to v tom den se jeden propojí a všichni si ten den sportovní užijou a to je i můj cíl. Mimochodem, zeptám se úplně odinut, co tvé zdravotní trable, jak ses v podstatě nedávno pořád ještě pěkně rozsekal, už je to dobrý? A tak zotavuju se, tělo je zázračný a právě na kole se člověk nejlíp uzdravuje. Tak to jsme rádi, děkuju. To jsme rádi. Ještě tady máme malého Filipa. Filipe, prosím tě, kolik si toho vyhrál loni a kolik plánuješ vyhrát letos? Loni jsem vyhrál 3 vítězství a 3 druhé místa a letos si troufám vyhrát asi taky stejné jako loni. Tak ještě tam je rezervované, byl jsi loni 3x druhý, tak jako mohl bys být 3x první, ještě 6x první, ne? No, to je taky možné. Je to skromný kluk, takže my ti držíme palce. Dostane se ještě víc ke slovu, neboj se, ale teďka ano, už máme ještě soutěž. A 8.15, soutěž, já ji tady nemám, ale budeme soutěžit o, přátelé, HD kameru.
a dnešní, tedy celý týden můžete soutěžit s Nova Cupem. Nicméně tohle to je denní soutěž s organizátory seriálu závodu Nova Cup 2017. Ten bude zahájen 30. dubna, jak už jsme říkali, už tedy tento víkend. Soutěžní otázka zní, na čem se letos také jede na Nova Cupu. Tak za A na koloběžkách a za B na kolečkových lyžích. Takže všechno víte, za hodinku se ještě potkáme s těmito všemi i s těmito dvěma šílenci za našimi zády a snad nám vydrží ještě těsto na palečinky taky. Dobré ráno, dáme si písničku a pak jdeme opět zpátky k výrobě čarodějnických masek. Vám krásné ráno z naší chodby, naše studio asi 30 metrů odsud tímto směrem. My jsme na chodbě, protože s našimi hosty bychom se úplně nevešli. Ti to by se vešli, ale ti, kteří budou skákat tam někde vzadu, za námi, na kolech ze schodů, ty by se nám tam opravdu nevešli. Ale tady ti, co jsou s námi a kteří vás pozvou na Nova Cup, který startuje v neděli v Hradci Králové, ten letošní seriál, to jsou tito. Filip Šveska je hlavní organizátor celé té akce. Filipe, dobré ráno, sportu zdar. Dobré ráno. Tenhle ten malý Filip, to je Filip Chvojka a toto velké kolo mu prý patří a my chceme vidět, že mu skutečně patří, aby si na něj vylez, protože moc mu nevěřím. Ahoj Filipe. Dobré ráno. Pak tady máme paní plukovníka Ivanu Ješkovou z Policie České republiky, asi v Hradci, že ano, předpokládám. Královéhradecká policie. Ano, dobrý den, výborně, dobré ráno. No a Jirka Ježek, to je, Jirko, já tady to je legenda, Prahu, že to je legenda, to je legenda cyklistická, co si budeme povídat. A taky účastník letošního závodu. Dobré ráno. Takže všem dobré ráno. A ještě kluci, kteří skáčou tam vzadu, my je uvidíme za chvilinku, já koukám na monitory, jestli už tam ještě se to neděje. Ano, my je za chviličku i vyspovídáme. Už slyším, minimálně slyším. To je Lukáš Miller a Honza Šmíd, kteří umí takové divočiny, které už sledujete. Já chci napřed opravdu vidět, že ten Filip, že to kolo, vylez na něj, dělej. Teď ho má tady podepsaný. Ale vidíš, tady jak to má. Chvojka. Mě na doraz, viď? Ty máš nový kolo, viď letos? Ano. Má nový, no. Prostě má to úplně na doraz tu sedačku. Ale Filip nám říkal, že míří na nějaké ty medaile a tady už to trošku vrže. Už se tady něco za námi děje. Každopádně Filip Švestka, organizátor tohodle kapu, nám tady teď řekne, co nás čeká a nemine. Pozve nás. Takže Nova Cup je cyklistický seriál horských kol pro širokou veřejnost. V letošním roce organizujeme celkem 7 závodů a teďka se chystáme na závod do Hradce Králové, kde se uskuteční závod pod názvem Metax Ren Hradec Králové. Nova Cup CZ, tam všechno najdou diváci, že ano? Ano, jsou tam přihlášky a různé informace ohledně závodu. Pokud je o možnost přihlásit se, je nějak omezen počet nebo prostě kdo se přihlásí, ten se přihlásí? Počet omezen není a účastníci se můžou přihlásit na místě v neděli od 7 do 10 hodin. Mladí, staří, šikovní, nešikovní, ženy, muži. Máme vypsány kategorie úplně pro všechny. Jsou tam i handicapovaní cyklisté a můžou je ty účastníci na koloběžkách. Bezva. Filipe, a ještě taková otázka, která je možná pro některé taky důležitá. Jsou tam nějaké ceny, nějaké výhry? Ceny tam samozřejmě jsou. Máme tam kupu pobytu, jak do akvaparku, taky do rakouského hotelu a kamery, o kterou soutěžíme a také kvalitní hodinky například. Ano, soutěžíme tady ve snídani. Jméno toho, kdo získá kameru, budete znát za chvilinku. Ještě ostatní můžete soutěžit poslední, já nevím, 2-3 minutky. A ty, co nic nevyhrajou, tak si můžou dát aspoň výbornou palačinku a kafe, že jo, na místě. Ano, přesně tak. Kluci stají s náma, pojedou celý seriál, takže určitě se s ním budou potkávat takhle s výbornou kávou a palačinkou celý seriál. A teď jsme, přátelé, nachytali Marcelu Škábovou, která si tady domlouvá palačinky. Marci, jsi sladkou? A pojedeš, nepojedeš na kole taky? No tak já teda v podpacích zvládnu klidně i kolo, já se ničemu nebráním samozřejmě, přátelé, ale přiznávám se, že jsem si objednala slanou palačinku, no, já miluju slaný, no. Ty už vlastně máš skoro oběd, je to tak? Ano, je to tak, a ty taky, viď? Ano, ano. Za chvilku se chystáme k obědu. To znamená, že nech si chutnat. A pojďme k bezpečnosti. Je tady Ivana Ješková, plukovnice nebo plukovník Ivana Ješková. Ivano, jak to bude velmi krátce s bezpečností, co se týče tohoto závodu v Hradci? Jako každý takovýto velký cyklistický závod zajišťujeme bezpečí nejenom cyklistů, ale i všech ostatních účastníků silničního provozu v bezprostředním okolí závodu. Nejenom policie, ale i městská policie, hasiči, samozřejmě pořadatelé mají primární zájem zajistit bezpečí a klidný průběh závodu.
Já musím tedy ještě na Ivanu nebo vůbec na policisty prásknout, že se zúčastní také závodu, je to tak? Já tedy osobně ne, ale kolegové skutečně postavili tým pětičlený, který bude startovat na tomto závodu. Vím, že i pardubická policie postavila pětičlený tým, rovněž i kolegové z ostatních složek integrovaného záchranného systému a městské policie, takže budeme tam všichni. Ano. Pavle? Lukáš Honza, Lukáš, ten nevím, který, ale to je jedno. Kluci, vy jste nás tady velmi potěšili tím, co jste nám tady ráno předváděli. Co to vlastně je a v tom se nějak jakoby závodí, nebo to je jenom taková zábava a nějak se to vyhodnocuje, že se tom dá vyhrát něco? Děkujem. Dá se v tom něco vyhrát. Závodíme, jezdíme mistrovství České republiky, takže dá se závodit. Dá. A jste mistři? Nejsme, bohužel. Kolikrát jste byli naposledy? Třetí republice. To je krásný, to je krásný. Kde všude vy takhle vystupujete jakoby pro potěchu těch ostatních nebo pro údiv těch ostatních? Přesně tak, snažíme se bavit diváky po celé republice, jezdíme na různé kulturní akce, takže je to super a hrozně nás to baví. A celý Nova Cup budete takhle provázet? Přesně tak, budeme na závodech Nova Cupu a budeme se starat o doprovodný program a doufejme, že se to bude i lidem líbit. Pěkně se staráte. Kluci, děkujeme. Děkujeme, jak jsou urychaný. Je to honička docela. Dáme ještě tady slovo rychlosti našim dalším dvěma hostům, kteří se nedostali teďko slovu vůbec. Ano, nedostali ke slovu a pak se ještě v krátkosti mrkneme na ty, na ty ceny. Výherce už mám. Jo. Dobře, na ty ceny se také podíváme. Tak Jirka Ježek, paralympijský vítěz a mistr světa v cyklistice. Jirko, jak ty se chystáš na tuhletu, na tento cup? Tak já jsem důkazem toho, že Nova Cup může jet opravdu každý, protože já to na horském kole přímo rozhodně moc neumím. Nicméně zrovna ten první závod je příjemný v tom, že je po širokých cestách a tím chci pozvat každého, kdo ještě není přihlášený, ať si to s náma užije, protože ten první závod odstartuje celou tu sérii Nova Cupu a je to závod pro veřejnost. Takže tam můžou závodit nejenom ty špičkoví závodníci, kteří se poperou o vítězství, ale i všichni, kteří si to užijou. Ano, a my jsme tady s Jirkou a Terezou naší z počasí zjišťovali, jak vlastně bude v tu neděli, protože teď to úplně na závody nevypadá, venku je hodně deštivo, nicméně v neděli slunečno 18 stupňů, prostě přijďte. Bude krásně. Ještě tady Filip nejmladší. Filip má nové kolo, to víme, a taky víme, že dneska nejde do školy, takže to vlastně stalo za to jít do snídaně, viď? Ano. On spíš na tom kole se vyřádí. Loni vyhrál 3 závody, 3x byl druhý, letos vyhraje 6 závodů, takže trošku demotivační pro ty, kteří chtějí soutěžit v téhle kategorii. No, ale tak a ještě máme jednoho výherce. Máme několik výherců. Kamery. Máme, prosím vás, výherce kamery. Ty máš tu soutěžní otázku, je to, Gáby, je to HD kamera a dnes soutěžní otázka zněla, na čem se letos také jede na Nova Cupu. Tak za A na koloběžkách, za B na kolečkových lyžích. Ačko bylo správně. A Milan Koláčný z Týnce nad Labem získává tuhle tu hlavní cenu. A pak tamhle za našimi zády vidíte ještě spoustu dalších takových menších cen. Říkáme tomu ceny útěchy. To jsou různé cyklistické ponožky, trička, nějaké jonťáky a tak dále. A ty si rozdělí Roman Šedivý z Rumburka, Petra Zemánková z Klatov, Jana Vlasáková ze Znojma, Tereza Makovcová z Hradce Králové a Martin Vokoun z Teplic. Tak prosím vás. A to je všechno, ne? No a teď si zahrajem, ne? Já bych si zahrála něco. A dáme si palačinku, ne? Taky palačinku ještě. A poslechneme nějakou dobrou muziku. Jo, dobré ráno vám přejeme. Krásné ráno.